Tady už od paní Pulpánové zaznělo, že nechá žáky pracovat a to je na tom videu krásně vidět, že já jsem jim vlastně jenom zadal pracovní list, který jsem si předem připravil a v podstatě všechno, co se týkalo výkladu, tak předváděli ty dva 3D modely, které jste tam mohli vidět, to znamená litosférické desky a ten vznik pohoří. Oni si nastudovali ty principy a pak je čekal pracovní list ve formě těch 8000, doplněný ještě pomocí vlastně 3D modelu z Google Earth. A já jsem v té hodině byl jenom takový technický pomocník a měl jsem strašnou radost, jaké byly ty výstupy, protože jsem na závěr tou diskuzi vlastně zhodnotil jenom to, co si měli z toho odnést, a to je, jak se to tu pohoří vytvořilo. Nikdo se nenudil, protože ti, co třeba měli nějaké vedlejší úmysly, tak si prostě šli ke 3D brýlím, podívali se na úžasnou 3D prezentaci virtuální výstupu na Everest. Ti, co zrovna neměli zařízení, tak na zbývajících VR brýlích sledovali ty virtuální modely přímo ve virtuální realitě. A je to takový trošičku, můj bratr to nazval, že to je takový trošku sci-fi, jakoby pedagogický, ale asi já jsem to chtěl schválně přestřelit trošku tu hodinu, aby bylo vidět co nejvíce těch možností, ale ve výsledku mě na té hodině vlastně vůbec nic nechybělo a bylo vidět, že to bavilo je a závěrem jsem z toho měl velkou radost i já.